Měsíc leden je tradičně ve znamení plesu a ani letos tomu nebude jinak. Navštívit můžete například městský ples, který se uskuteční 21. ledna v Aldisu. V bohatém programu večera se představí Filharmonie Hradec Králové, Janek Kladecký, Marie Doležalová a Marek Zelinka, Mastix a další. 22. ledna je v kongresovém centru Aldis připraven další ročník Dance a Attack. Akci pořádá tradičně taneční skupina T-Base a tam má mezi tanečníky obrovskou prestiž. Na Dance a Attack nechybí nikdo, kdo ve Street Dance něco znamená. Příležitostí ke vzájemnému setkání nejen Slováků žijících v Hradci Králové, ale i dalších příznivců slovenské kultury je v Hradci Králové tradičně lednový československý bál. Ten i letos připravila regionální obec Slovákou a v Hradeckém Adelbertinu ho můžete navštívit 28. ledna. Výstava Stručná retrospektiva z tvorby Aleše Lamra představuje v charakteristických obrazech jednotlivých období průřez celým jeho dosavadním malířským dílem od počátku 60. let až po obrazy z posledního období jeho tvorby. Shlednout ji můžete do neděle 5. února v Galerii moderního umění.